Romane, dneska jsme na představení nového klipu dívčí skupiny, která tady i tancovala. Neměl jste chuť taky si s nima trsnout trochu? Ne. Já si myslím, že kmotr je až funkce. No Romane, ale já jsem myslela, že byste byl ve Stardance. Ne, nebyl. Přemlouvali mě chvíli, ale pak jsem začal pracovat na Primě a už to pak jako nebylo úplně vhodný, takže netancoval jsem. A jak to, že vás nepřemluvili? Tanec, taková pěkná činnost. Protože vlastně Tomáš Dvořák, další desetibojař, ten tam byl, já nevím, jestli v první nebo v druhé sérii. A já jsem viděl, jaká je to řehole. Oni trénovali pak třeba 6 dnů v týdnu, 7 hodin. A to jsem si říkal, to ne. Takže tanec vůbec není vaše jako parketa? Jo, já rád tancu a netancu asi špatně, ale že bych jako musel někde na nějakou soutěž, tak to určitě ne. No ale přichází plesová sezóna, náhodou s partnerkou neplánujete taky vymíst nějaký plesový večírky? Tak je pravda, že minulý týden měla Káča, jako moje dcera, ples, ale říká tati v pohodě, ještě jich bude spousta, takže ještě se tam dostaneš, tak nemusíš teďka. Tak jsem ještě dostal jako, že jsem nemusel, ale příště už asi budu muset. Ale to nebyl ještě maturitní ples. Ty už máš za sebou, nebo takhle, Káča ještě ne, ta je v prváku, ale Štěpán ten vlastně měl maturitní ples loni. Vy jste vlastně se nějak zmiňoval, že se bude plánovat rozvod, v jakým to je teďka, v jaký to je fázi? To je těsně před dokončením, no, 7. máme stání, tak tam už to asi padne. A co se pro vás vlastně takhle, jako máte pocit, že i když už spolu s manželkou nejste, takže se pro vás tím razítkem něco změní, jako úplně finálně? No tak změní, budu rozvedený, že jo? No. A tak to je jasný. Ne, no tak jako, tak každý žijeme svůj život, tak proč bychom se nerozvedli, jo. A plánujete udělat nějakou oslavu svobodného života, i když teda už jste zase zadaný? A já oslavuji každý den. Takže říkáte, že si svou novou partnerku oslavujete každý den? Já oslavuji každý den, ano. Ona ne? No to já nevím. To, to by měla slavit, že jo? Takovýho chlapa doma. Po 40 už se slaví všechno, každý den. A náhodou druhou veselku byste třeba nechtěl vystrojit? Já si počkám, až bude Štěpán a Káča. Tak na jejich veselku si počkám a na to se těším. A rýsujou se nějaký možnosti? Už mají nějaký partnery a partnerky? Asi ne, asi ještě chvíli si myslím, že počkají, takže ještě chvíli to bude trvat. Já myslím, že asi Káčo se možná bude bát tomu přivíst nějakýho kluka. No ona ne, ale on by se měl bát. Máte připravenou, jak se to říká, brokovnici, lopatu a něco takového, to se říká, ne? Já mám jenom připravený ostrý otázky a ostrý pohled. Takže proběhne nějaký průzkum. No tak pochopitelně, tak to jako... Co by vás takhle jako třeba zajímalo, jako otce? Tak já bych byl asi rád, kdyby to byl třeba sportovec, protože ten sport je jako dobrá cesta životem. Naučí vás respektování pravidel, určitýmu režimu. Takže když to bude sportovec, tak budu rád. No takže... Uvidíme. Musí to být sportovec. To zase nemusí. Může to být třeba umělec. Jo, no to by bylo taky dobrý. A v jakém oboru třeba například by se vám líbilo? To nevím. To mě tak napadlo. Umělec nebo sportovec, no tak to je skvělý. Ano.